Ano, vím o tom. Nevydal jsem asi 5 dní video. Jsem prostě línej. Klid, nebyla nálada, byl jsem nemocnej, jsem furt línej. A těch 5 dní mi jenom trvá vít tady ty debilní schody, jo, který sem vedou. Reálně mi to netrvá 5 dní, ale věřím tomu, že tomu neuvěřil nikdo. Maximálně někdo, kdo sleduje dobrovolně fyziho, by tomu mohl uvěřit. Nicméně jsem zpět, doufám, že jste na mě nezapomněli a dneska se, dámy a pánové, podíváme na Reddit Creepy. Minule se vám to velmi moc líbilo, byli jste velmi rádi, že jsem takové video natočil, proto tady máme další díl, já jsem zase byl velice rád, že jste to video ocenili a dali jste tam krásný počet lajků, budu velice rád, když krásný počet lajků dáte i zde. A když tady bude do 24 hodin 7000 lajků, tak mi to udělá velkou radost. Nicméně budu velice rád za odběr a zvoneček, pokud nemáš like, pokud si ho ještě nedal a bude se ti tady to video líbit, znáš to. A když se podíváš do popisu videa, kde máš odkaz tady ten skvělej merch. Tak, mám za sebou ten dlouhý úvod, vy taky děkuju a gratuluji, že jste to přežili. Mám tady ještě jednu věc, nech se na to ale půjdeme podívat. Tohleto je jedno z mých posledních videí s ozvěnou. Co jste si mysleli, že budu končit? Ha? Zase tady jsou nějaký fyziofanouci, který tomu věřili. Ven. Okamžitě ale. Přišla mi akustická pěna, takže si o tom možná natočíme video, jak to tady vylepuju, ať vidíte, jak to vypadá i z té druhé strany to studio, protože ne každý viděl, jak to vypadá a můžete to brát jako takový první díl studio tour, něco takového, já nevím. První věc, kterou tady máme, nějaký video, je to bez zvuku a je to stará žena s nožem, která prostě šla před dveře nějakého baráku a prostě ta kamera tu ženskou natočila, ale je to bez zvuku to video. A měla nůž. To je hodně znepokojující. Vem si, kdyby se tam reálně někdo byl podívat. Já nevím, jak to funguje, jestli to je záznam, který někdo vyndal z té kamery, anebo se to promítá někde na nějakým malým displeji v tom baráku. Ale kdybych tohle to prostě viděl, real time, že mi takhle někdo stojí před barákem nebo před dveřma, tak nevím, jestli bych otevřel, ale asi bych zavolal policii. Nikdy v životě jsem policii nevolal, ale v tuhle chvíli bych jí volal, protože vypadá fakt jako psycho ta ženská. A nebo na drogách, vole. Na perníku, děcka, vole, neberte drogy do hajzlu. Hele, když jsme u těch scary věcí, o víkendu tady u mě byla moje přítelkyně. Když taky sledujete na Instagramu, Sonislavka má tam za chvíli 5000 followů, jo. Ať i moje přítelkyně je slavná, může být influencer a silný youtuber, jako je Carlos Vémola. Počkej, tohle sem nepatří, jo. O víkendu jsem byl s přítelkyní doma. Bylo to včera zrovna, tohle video točím v neděli. No a v 11 hodin v noci jsme s přítelkyní koukali na seriál Dexter, což je seriál o takovým sériovým vrahovi, který je zároveň nějaký odborník na krev, který pracuje pro policii v Miami. No a ten týpek zabíjí, ten týpek je jakoby hodný, ale zabíjí. No a měli jsme takovou scary atmosféru z toho seriálu, já ten seriál miluju, já ten seriál už viděl, ale rozhodl jsem se, že ten seriál ukážu přítelkyni. Dokoukali jsme celou první sérii a šli jsme si pustit na televizi nějaký videa o konspiračních teorií. Nejenom, že ta konspirační teorie byla creepy, ale i ta youtuberka, která to dělala, byla creepy, jo, fakt byla creepy. No a v tom videu se mluvilo o mimozemšťanech, že zmizelo nějaký letadlo, který odněkať letělo někam do Hongkongu, nevím teďkon odkaď, a byl tam záznam z černé skřínky, kde bylo zaznamenaný, že tam prej bylo něco, co nebylo lidi, že to byly nějaký ufoni nebo nějaká takováhle entita. A jakmile tam řekli, že to prostě nebyly lidé, nebo to nějak zopakovala ta ženská, nebo tam byl prostě ten záznam z té skřínky, kde to teda někdo říkal, tak najednou vypadly pojistky. A ne u mě, jako v bytě, ale v celém domě. A my se jenom na sebe se Soňou podíváme. A úplně jsme jako byli docela posraný, jako Soňa hodně, já tak jakože trochu, ale ty pojistky spadly úplně stejně jako ve hře Welcome to the Game 2, já si znáte, jak tam prostě jste na tom dark webu. A udělalo to úplně takový ten zvuk a všechno zhaslo. A my se na sebe podíváme a já mám doma vysavač, takový robotický. A on, když se vypojí z zásuvky z nabíjení, tak začne mluvit česky. Nějaký Google překladač hlas. A ten robot, jak se přestal nabíjet, tak začal mluvit. Soňa z toho byla totálně v prdeli, já jsem si říkal, sakra, co to může být. Tak jsem šel se kouknout na pojistky
tady v bytě, tam nic, všechny byly normálně nahozený, pohoda. Říkám si, tak mě, vole, vypojili od elektřiny, vole. Jenže tohle jsem hned vyloučil, protože bylo 11 hodin v noci, byla sobota a nikdo by nešel manuálně odpojit elektroměr. To je blbost. No a tak jsem otevřel hlavní dveře. Bylo rozsvíceno na chodbě jenom dole. Štěkal tam nějaký pes, nahlas jak svině, já posranej. A na chodbě dole, tam kde bylo rozsvíceno, je taková skřínka, kde musíte naťukat nějaký kód. No prostě zamkli nebo odemkli, vypli nebo zapli alarm v bytě. A někdo tam něco ťukal. A já úplně strach, že tohle nás někdo hackl, někdo nám to vypojil, nás půjde zabít, ty vole. No a nakonec jsem zjistil, že nejspíš soused pode mnou vyhodil barák celý, něčím, nějakou kravinou. Když jsem vyšel mimochodem na chodbu, tak ze sousedovýho bytu bylo slyšet hekání a nebylo to hekání, že by někdo někoho zabíjel, ale prostě to bylo vtipný, trošku to zpříjemnilo atmosféru. No a nakonec ten týpek, který tam něco ťukal, byl někdo, kdo asi musel odbezpečit celý ten areál, aby se vlastně mohl, celý ten dům, aby se vlastně mohl dostat do pojistek celého baráku a znova to nahodit a pak to asi najelo a všichni jsme byli spokojení a šťastní, ale bylo to totálně creepy. Napište do komentářů, pokud vám se stalo něco takového scary a my jdeme pokračovat v Redditu. OK, tohle nevím, co je. Kámo, to vypadá jako nakreslený, kdyby to bylo. Jo, dobře, tohle asi reálný bude, a i kdyby ne, tak je to hodně děsivý. Dámy a pánové, víte, co je tohle? Tohleto? To je oholený mýval. Nevím, je to prostě hnusný, děsivý, creepy. Oh, fuj! Kámo, tak tohle to je nechutný. Není nic nechutnějšího než obří pavouk, vole. Pavouci, nechutná věc. Já, kdybych tady v rohu, ve studiu, tady, někde, nad sebou, pod sebou, kdekoliv měl pavouka, tak nevyjde video třeba týden. A kdyby se ten pavouk ztratil po tom týdnu, zapálím to tady, je mi jedno, že tady, vole, musím platit pronájem, vole, seru na to, odcházím pryč, vole, letím na Kubu. Když někde uvidíte pavouka a budete z něj mít fakt jakože schýze, jakože se budete bát, totálně, tak si představte pavoučka Lukase. Banana. OK, je to zase bez zvuku. Ty p***o! Fuj! Fuj! To nemyslíš vážně? Kámo, co to je? Teď se neptám těch lidí, kteří sledují Fyziho, ale vy ostatní. Myslíte si, že to je real, nebo ne? Jakoby co to je? Proč je to v banánu? Já myslel, že to je pavouk, proto jsem se tak lekla, cuknul jsem, tak tohle je nechutný, vole. Skleněné oko ve velmi starém, prostě nějakým kameni, někde v lese, blízko jeho novýho domu. Tak na tebe koukají, kámo, nějaký šamani nebo něco, tohle vypadá hodně scary. Kámo! To jsou přesně takové ty věci, který si smyslel, že jsi viděl jako malej, ale byla to jenom nějaká špatná směsice, vole, světla a stínu. Tohleto, kdyby si viděl. Tohleto, přesně takhle, vole, vypadají moje schody tady dolů, vole, do obyváku, nebo prostě tady dolů, vole, do zbytku bytu. Teďko, než půjdu odsaď pryč, tak já tady nechám schválně rozsvíceno, protože, vole, já se bojím teď odejít. Já to jdu zkontrolovat, vole, jestli tam něco není. Dobrý, je to v pohodě. To je dřes z krve a ze zubů. Fuj! Newborn robots. Nějaký robot? Kámo, co? Kámo, tohle vidět někde se válet. Tak bych vzal baseballku a rozmlátil bych to na hovna. Toho bych se nedotkl holou rukou. To je jak panenka Chucky, ty vole, vykostěná. Fuj! Ajajaj, dobrý den. Další věc, kterou bych nerad viděl ve svém bytě. Protože tohle to zase vypadá jako moje vstupní... Slyšeli jste to taky? To jsou takový ty zvuky, jako když tady někdo šlape a teď se nedělám prdel, teď to ne... Čum, já vím, že to říká každý kripl, já to nepřehrávám na video teď, že jsem něco slyšel. Fakt jsem něco slyšel a fakt jsem z toho posranej, vole. Kámo, čum, teď kdyby jsem se takhle otočil, že jsem něco slyšel, že tady chodí, teď bych se podíval na ten obrázek, tady ten by tady v té chodbě najednou chyběl. Tak já ti říkám, že já, vole, se schovám tady pod stůl, ty vole, a zabarikáduju se. Ty krávo. Fakt jsem něco slyšel, přísahám bohu, jako když někdo šlape na podlahu. Hele, tohle to je nějaká lebka. Reálně to je někde v Německu. Je to jako pravá nějaká lebka někoho? Asi nějaký královny nebo nějakýho prince nebo něčeho, prostě nějaká prostě honosná hlava, nějaká lebka. A tohle to jsou oči? Od kdy má jakoby lebka jako oči, nebo nechávají se oči? Kámo, já tady něco prostě slyším.
Já tady něco prostě slyším. Kam má tady bez prdele, prostě něco slyším. Ty vole, mě úplně brutálně buší srdce. Kámo, tohle! Tohle vidět in real life. Mrtvej, vím, že tohleto můžete udělat doma. Ne, že někomu useknete hlavu a hodíte jí, vole, do nějakého oleje. Ale můžete vytisknout hlavu, která prostě bude, jak bych to řekl, roztáhlá. A můžete jí jak kdyby takhle potom dát do té sklenice, že jí dáte, prostě rozumíte mi, prostě tam dáte prostě papírek do té sklenice, podél té sklenice, jakoby takhle dokola a vypadá to potom přesně takhle. Čumne, teď dole někdo fakt bude a já tady mluvím jako kretén a ten pode mnou se mi směje, vole, a ještě mi, vole, vykrádá pokoj. Tohle nevím, jestli je scary, ale ten jeho výraz jako docela jo, ty oči. To je jako docela scary, vole. A možná to, co po něm na tom hajzlu zbyde, bude ještě víc scary než tohle. Ty vole, kámo, tohle? Já jsem strašně rychle se scrolloval a úplně mě to takhle sejmulo jako jumpscare. What? Sorry, ale tady v tom fakt nevidím podobu člověka. Kámo, to je ufon. Hele, jako sorry, ale neříkejte mi, že tohle to je člověk. Tohle není člověk. Tohle to v žádném případě není člověk. Fuj. Frederik. What the fuck, jaký Frederik, vole, to je noha nějaká, fuj. Bububu, nějaký bubáček ve tmě, vole, každý vidí nějakého bubáka ve tmě, vole, vždycky. Kámo, ne, ono to je video, který má 6 sekund, já na to video nechci koukat. Hej, sorry, já jsem fakt posranej. OK, jdu to zapnout, jo? Ah, dobrý, uf, žádný jumpscare to není, ale je to z***ně scary, vole, je to z***ně creepy. Kámo, já tady scrollu. Ty vole, ne, konec, nedávám to, sorry, nedávám to. Pokud vy máte zájem se podívat na Scary Reddit, tak se na něj klidně podívejte sami. To je spíš takový smutný než scary, protože umřela kočička. Pokud byste chtěli další video a další Reddit, kde se budu takhle bát jako kretén a vy se budete moc dbát se mnou, tak tady rozhodně zanechte like, mě to velmi podpoří. Jinak, moc vám děkuju za úspěchy u minulých videí, protože ty čísla, je to super, je to skvělý, mám z toho radost, jsem rád, že takhle v lednu, v měsíci, který je nejmíň úspěšný měsíc, jste úspěšnější, nebo ty videa mají větší úspěchy než v prosinci, moc vám za to děkuju, vážím si toho, budu si taky velice vážit vašeho odběru, když zanecháte like tady, když tady zanecháte 7000 lajků, tak se můžeme bát i příště, když se mi upřímně asi moc nechce po tady tom videu. Můžete se podívat do popisu videa, kde máte odkaz na merch, tady ty mikiny, kulichy, batohy, tam toho spousta. Když si to objednáš, podpoříš mě a zároveň budeš mít stylovej kousek merče, můžete se podívat na předchozí videa. Já se na vás budu těšit u dalšího videa, kde se rozhodně spolu budeme bát a zatím čus.